Dobrý den, já vás vítám u mého nového videa a musím se na začátku omluvit, že to nebude FIFA 15 Ultimate Team jakoby online. Psal jsem, že někdy 11. června už by to nějak mělo být, ale musíte si tak ještě o ten měsíc od 11. června počkat, takže v průběhu července doufám, ale už fakt to bude, doufejme. V první polovině července už by to nějak tak mělo být. Takže se můžete těšit na ty videa, na která jste čekali už od konce května. Omlouvám se za to, do té doby můžete čekat maximálně tak tohle tu informačku do konce června a v průběhu července asi jedno video a potom už by to mělo být normální. No. A proč vlastně dělám taky tu informačku dál, je taky proto, že každý hráč, který vlastní Xbox 360 nebo Xbox One, dostal někdy 15. června, já se podívám přesně, jakoby kdy, no, 15. června dostal kartu Pelého na 5 zápasů, jakoby hostování. Tady vlastně můžete vidět úvodní stranu, jak drží Pelé opravdický tu kartu na 5 zápasů. A bylo to v rámci E3 v Los Angeles. No a nevím, co bych vám k tomu ještě řekl. Vlastně kartu jste si museli vyzvednout od 15. června do 20. června. A... nebo jste si museli do 20. června vytvořit účet na Xbox One nebo 360, abyste ho dostali. A ti, kteří nemají Xbox One nebo 360 a vlastní počítač nebo PlayStation 3 nebo 4, tak ti dostali na 5 zápasů Lionela Messiho. Tak, a abych jakoby to tak neprodlužoval, tak tady takhle vypadá nějak můj tým, který můžete čekat na v tom prvním zápasu online. Určitě první zápas, nebo prostě první video, který bude z Ultimate Teamu, tak bude s Pelem. To určitě čekejte, to bude prostě první. Pak dám nějaký Team of the Season, zase Longshot Challenge a půjdeme zase tak, kde jsme skončili někdy v tom na konci května. Takže můžete vidět, takže bude to nějak v bráně Diego Alves, Danilo, Naldo, Gabriel, Alexandro, Oscar, Ramirez, Douglas, Costa, Willian, Pele na CFku, Joazinho. Tak, myslím, že ten tým vypadá slušně, doufejme, že se nám to povede. Tady také můžete vidět, jak to vlastně vypadalo, když jsem ho obdržel. Takže jo, já se na vás budu těšit, doufejme už u dalšího videa, který bude, doufejme, také už někdy z Ultimate Teamu. A prozatím, čau.